Ze všech stran odřená karoserie, týdny neměněná prasklá světla, nefunkční informační zařízení, nefunkční dveře, zejména ty uplošiny, nefunkční automat, upadávající sedačky, nadskakující podvozek, okna nahrazená stavební deskou, motor vydávající zvuky parní lokomotivy a sem tam decentní ohýnek, který k sobě vezme ještě pár osobních aut okolo. Tyhle všechny scénky, jak vystřižené ze seriálu Pat a Mat, udělali z dopravce About Me nezapomenutelnou pražskou legendu. Se zmíněnými tragikomickými situacemi se setkáváme na všech jeho linkách takřka každodenně. Já bych ovšem rád dnes vytknul jednu z těch linek před závorku a podíval se na souvislosti, které ji provází i z druhé strany. Možná totiž společnost About Me nemůže za všechny křivdy. Připravte se na rozbor linky 194. Historie linky 194 sahá do roku 2014. Tehdy se Praha 1 rozhodla těsně před volbami udělat něco pro své občany a v rekordním čase zavedla nové luxusní spojení, tehdy pod číslem 294, se supermoderními prosklenými označníky a trasou skrz nejhistoričtější centrum Prahy. Někteří říkají, prostě to zařídíme, prostě na to dohlídneme a prostě to uděláme. Ano, my jsme to ale prostě už udělali. Fotky ze zahájení obletěly média a pak už každou půl hodinu brázdili staré město mladé midibusy Solaris, patřící dopravnímu podniku Praha. No, brázdili. Pokud se zrovna do cesty nepostavil nějaký ledabilý řidič osobního auta a trasa se stala neprůjezdnou, k čemuž docházelo dle dobových článků až 4x denně. V ostatních případech byli řidiči neustále vystavováni extrémním výkonům, míjení na centimetry, které nezřídka kdy končilo kolizemi a odřeninami. A to se prosím nebavíme o About Me, nýbrž o dopravním podniku, který si na stavu svých vozů vcelku zakládá. Trvalo tak pouhého půl roku, aby dopravní podnik prohlásil, že je situace neudržitelná a že nadále linku provozovat odmítá. Začal se hledat jiný dopravce a jediným, který projevil zájem, byl nám nechvalně známý About Me. Nabídl na linku vozidla kategorie minibus. Pojďme se podívat, co se pod tímto kouzelným slůvkem skrývá. Výhodou minibusů jsou bezpochyby jejich rozměry, které zajišťují výrazně lepší manévrovatelnost v takto úzkých uličkách starého města. Takový minibus projede v podstatě všude, kam by se vešla malá dodávka. Ono to totiž de facto dodávka je. Na 194 v podání About Me narazíme na vozy značek SKD Stratos, Rocher First, Dextra či nejnovější Erduman Sprinter. Nicméně všechny vyjmenované spolu sdílí fakt, že jsou vyrobeny fakticky jako nástavba užitkových vozů. Jen se při výrobě nákladní prostor nahradil trochu luxusnější karoserii pro cestující. Ovšem základy vozidla zůstávají stejné. Bavíme se zejména o podvozku a motorové soustavě. Což může být ten kámen úrazu. Takový obyčejný autobus totiž od malého užitkového vozu odlišuje jedna technologická vychytávka, takzvaná vzduchová soustava. Zjednodušeně řečeno se jedná o měch plný vzduchu, který se za jízdy neustále doplňuje a je neustále k dispozici k různým provozním úkonům, které by se jinak dělaly těžko. Taková vzduchová soustava pohání v běžném autobuse třeba dveře. Tlak vzduchu umí na jednotlivá křídla zapůsobit tak, že se pohybují rychle, ale zároveň nemohou nikomu ublížit. Vzduch se též používá na posilování řízení, především brzd. Řidiči se tak nemusí bát o fyzický stav svých nohou a cestujícím to zajišťuje výrazně pohodlnější jízdu. Navíc se vzduchem zajišťuje i ruční brzda. Díky tomu může být opravdu silná a bezpečná. A nakonec nesmíme vynechat vzduchové odpružení. Bez něj by jednak vaše záda cítila každou nerovnost na silnici, ale taky by to cítila všechna elektronika v autobuse, které otřesy rozhodně neprospívají. Sympatická hračka, že? Tak ten problém je, že u minibusů vzduchová soustava úplně chybí. A její funkce musí být nahrazeny jinými technologiemi. Dveře jsou u minibusů obvykle elektrické, tedy otřesně pomalé a otřesně poruchové. S odpružením vozu si musí poradit mechanické pružiny, které ale v pražských podmínkách rozhodně nedosahují životnosti 15 let, což je dle standardů PIT maximální věk všech autobusů. Stejně tak brzdy relativně brzy opouští pohodlné vlastnosti a z jízdy se postupně stává zážitek hrůzy. Tyto vlastnosti minibusu ovšem nemůžeme nazvat zanedbáním dopravce. Jedná se o konstrukční vlastnosti, vycházející z toho, že potřebujeme opravdu malé vozidlo, do kterého prostě všechny funkce běžného autobusu nenacpeme.
A někde na vesnici, kde tyto dodávky vozí pár babiček od nádraží na náves, to může v pohodě dostačovat. Jenže tahle linka nejezdí po vesnici. Tahle linka jezdí samotným historickým centrem Prahy. Trasa 194 je tak druhým kamenem úrazu. Staré město je totiž čtvrtí s asi nejspecifičtějším způsobem fungování ulic vůbec. Zatímco ty nejturističtější směry na Starém městě bývají ohrazeny pěší zónou, ostatní ulice jsou téměř bezvýhradně určeny zásobování a rezidentům. Na už tak úzkém prostoru se proto schází potřeby chodců, něco málo zeleně, jízdního pruhu pro auta aspoň v jednom směru a ještě samozřejmě parkování. To všechno se do historických uliček téměř nemá šanci vejít, proto je většina z ulic jednosměrná a vytváří tak na automobilisty tlak, aby čtvrtí projížděli uspořádaně, což ale logicky vede k tomu, že mají tyto usměrněné trasy tendenci často podléhat kolonám. A protože se na výjezdu obvykle setkají s tramvají, která má preferenci, může zdržení činit klidně nižší desítky minut. Vzpomeňme si i na technické vlastnosti minibusu. Vzhledem k absenci vzduchového odpružení jsou tyto vozy nadmíru citlivé na kvalitu vozovky, která je ale v centru tristní. Většina trasy vede po kočičích hlavách a ulice jsou protkány četnými retardéry. Důsledky pro vozidlo jsou asi takové, jako kdyby jezdilo celý den po poli. Taková dopravní situace rozhodně nevytváří prostor pro spolehlivou autobusovou linku o intervalu 15 minut. Je dost velká šance, že se autobus zasekne v koloně, zdrží ho parkující nebo zásobující auta, popeláři, demonstrace nebo další dopravní komplikace. A že tato situace postihne jen jeden náhodný autobus, který pak jezdí několik hodin mimo interval. Navíc tohle všechno postihuje kromě cestujících i pracovní podmínky řidičů. Už jen perličkou je, že pokud jim pauzy náhodou neseberou zpoždění, tak je musí trávit tady. Nejsem si úplně jistý, jestli bych radši netrávil pauzu v kanálu. Není tak tajemstvím, že směny na 194 nepatří mezi zrovna nejoblíbenější. Což vede k tomu, že jsou nabízeny řidičům se specifickým životním stylem, kteří si zde dokáží vydělat slušné peníze a těžkosti za tu cenu nějak přetrpí. Jenže takový otrlí řidiči asi nebudou patřit zrovna k výkladní skříni, co se týče ochoty vůči cestujícím, jazykových schopností, komunikativnosti při mimořádnostech, vzhledu, péči o vozidla a problémy se cyklí a cyklí a cyklí. Co se tedy snažím zmateným popisem situace na 194 ukázat, je to, že za zmíněné problémy vlastně dopravce úplně nemůže. Jasně, About Me se při poskytování svých služeb zrovna nepřetrhne. Na druhou stranu je ale jediným, který na sebe toto břímě vzal. Dokonce i v roce 2019, kdy probíhalo nové výběrové řízení na linku 194, byl jedním ze dvou, kteří vůbec projevili o takovou věc zájem. Problémem ovšem je, že se nejedná o jen tak náhodnou linku, nýbrž vlastně o vlajkovou loď Prahy. Představte si turistu, který přijede na ústřední autobusové nádraží Florence. Zadá si do vyhledávače spojení na Staroměstské náměstí. Vyhledávač mu najde, že má jet oficiálním městským autobusem 194. A ona mu přijede. Tahle dodávka s řidičem, který neumí anglicky ani česky. Stop! Dá, paně Váju! Nefunkčním automatem na jízdenky a podvozkem, za který by se styděl i koňský povoz. Co si asi bude myslet po takovém zážitku o pražské MHD? Jenže prostá výměna dopravce je to poslední, co by ke zlepšení situace pomohlo. Zvýšení kvality vozidel a řidičů by vyžadovalo úplně jiný přístup ke standardům kvality na této lince, což by ale nutně vedlo k výraznému zdražení provozu. A i přesto by přetrvalo mnoho problémů, které nejsou vůbec řešitelné bez výrazného zásahu do staroměstské uliční sítě, což rozhodně není na pořadu dne. A moje otázka na závěr zní: stojí to vůbec za to? Ano, můžeme se rozhodnout, že kvůli těm pár turistům, důchodcům a matkám s kočárkem uděláme linku, která bude vyžadovat každých pár let výměnu vozového parku, velké množství řidičů, kteří se budou střídat jako v metru, aby to vůbec psychicky přežili, projdou složitým výcvikem, aby se uměli chovat, jak se k historickému centru patří, zaměstnáme policii, která bude intenzivně monitorovat průjezdnost, uděláme stavební a dopravní úpravy ve staroměstských uličkách, aby auta nemohla parkovat, kde nemají. Nebo to můžeme nechat jako teď, kdy je linka Starým městem pražským cílem posměchu všech místních a turisté se do ní dostanou jen jako největší, leč častý omyl. Nicméně potřebují nějak v rámci možností posloužit.
A pak existuje třetí možnost. Linku 194 zrušit. Zní to radikálně? Ne tak docela. Při pohledu na mapu velice rychle zjistíme, že všechny staroměstské zastávky jsou vlastně dostatečně obsloužené ostatní veřejnou dopravou, ať už metrem, tramvajemi nebo normálním autobusem 207. Tak jako tak se většina místních i turistů na krátké vzdálenosti po centru pohybuje pěšky. A není to nic nepříjemného. Staré město je rovinaté a přejít ho v nejzazším případě z jedné strany na druhou nezabere víc než 15 minut. Což je mimochodem současný interval 194. Další možností je využívat sdílených kol, která jsou dokonce do 15 minut v ceně jízdenky na MHD. Turisti zase mohou preferovat sdílené koloběžky. Nutno uznat, že existuje i malá skupina místních, kteří jsou špatně pohybliví a kterým může i párminutová cesta autobusem výrazně usnadnit cestování. Ale řekněme si upřímně, pokud se někdo rozhodne bydlet v historickém centru, opravdu má právo na stejnou dopravní obslužnost jako na velkém sídlišti, které na tom infrastrukturně úplně jinak? No já si myslím, že ne. Že bydlení v takto exponované oblasti sebou přirozeně nese nějaké dopravní nevýhody a že s tím musí obyvatelé počítat. Myslím si, že správnou odpovědí je tedy varianta 3, linku 194 zrušit. Vyhneme se tím neřešitelným problémům s vozidly, trasou a řidiči. A starému městu to neuškodí, právě naopak. Se mu navrátí přirozený ráz, které si centrum velkého města zaslouží. Ostatně i tady, v dopravních reáliích, platí klasické české rčení. Méně je někdy více.